Zase u dalšího Janska, že jsem nechtěl. No, ještě update z toho serveru. A to je Kandekat, tu jim ještě co se hned. Myslím, že se nic nezmění, myslím, že to je nový. You know it's the milky. Okay, to just say she don't really mean it, but you know what we could ask is it seems we can say from deal. Similar team. Tam by asi na ty dvě už nic neměl by, si myslím. Nedělal jsem se. To asi to nejde. To je asi nic, jo. Jde asi do těch nových, i k tomu zádu. Na pláži, tam je každý tým, by tam neměl být nic. Jsem jel, ale tady jsem odemkrát 20. Silnice využívajícího týmu nebo dům zapomnění něco, že tam tudy, tam se zase rozděluje je, ale je to jako žád začátku, no, tak trochu. Takže, jak stejnice. No, tady je pěšky, ale pojďme kolem Kandekata. Využívají tým. Sejn se užívá do týmu, šipka tam, vede cesta, takže jo. Tak jdem. Pak musím zase zpět, aby ten rozík tam zase byl, na spodní části. Takže. To je velká saga jinak. Já jsem a už vidíme suchu. Jdu upravit, pak se tam podíváme. A jdu jenom upravit tu cestu kvůli tím entitem. Já tady tak nesnáším. Co jsem tu? Ne, jste tam, já už tehdy ty entity, fakt nestáš. Když něco jede, tak do toho nelíst, kuh. Nepozřejmě, ne? Něco jsou děti zase na kolejích, to je... Ty si pobíš děti z kolejích. Nebudeš. Ještě jenom hlas, to není problém. Takže dej se, utýdej se něco už. Týmu konečná. Bum. Tohle. To jsou, tohle myslím, že meč, si myslím. Tohle taky. Víš, to bude trochu jinak než meč. Vůdkyně uživatel týmu Miss Scartons. Ano. Tohle je Miss Scott, no tak nějak. Zachrkat na růžového týmu. Oni to je hodně větší než u černého týmu. Protože já tam udělal černý tým, když černý tým má tam zachrkadnu. No. To musím zase zmínit. Tam už je černý tým, že jo, ale tady už hej. Hřbitov, na hřbitově tady máme Biobela,
i když je u žlutýho týmu tam přeže mrtvej, tak je tady znovu. Jak? Fox. Jako tu chví, ale nejsem poslední čísla. U zase se totálně neví. A to tu musím změnit, protože činný tým už má to, takže bych to činný tým nebyl společný, takže já bych tu ne, ale já bych dal já už jim já nejsem tam chybí, ale to je Blízkov. Blízkov. To nám chybí, takže Blízkov bude mít to a jo, Blízkov má se nic tam. Tam to není za ní popsaný, což je dobré. Tak. Jo, tady máme tohle. Nesmíte být blíž u těch kolejků. Já vím, mohl se nechat, ale mám vždycky tříruší tu jízdu. To je pak asi v hodě. Jo, ta cesta je hodně dlouhá. Nabízková. Jo. Tohle jsem chtěl zkusit. Už hodně dlouho. Co to vyšlo ten update, že lidi si stěžovali, že po tu volu to nejde, ty koleje. Tak vám si řekl, tak udělám update a ne to tam. By mohli. A teď je jak po volu, tak já jsem už. A to není dělat teď sebe po volu. Já to vykračuje, ale teď se páč to končí. Ne. Je po volu. I pohled vypadá dobře. Tak. To se zvýšil pod vodou. Trochu. To se zvýšil zpráví a tam se to pod vodou tumí ta rychlost. A kromě to hezký hodně, tak máme tady všech celý. Jo, a se tady. Si se dává to nesedí, ale co bych dělal taky se to no uzupeno to je menší stav v tady zatím nic není, ale bude, nebo to nějaký budovy tu určitě, tak to jde naspět. Proč to nejde? Ach, proč jde jen zpět aspoň? A zase do vody, ne? Ale tady by taky jenom nejsem musel stavit nic toho mýho stavit. Kde by vyšel, kde? Ono se potom zase, že jo, to blízko, no. Že je povodu tu mý, tu rychlost. To a hej, by to zastavila, jíbo. To je tak jako divně, jako když, jako bych, jako to. Hej.
Takže jedu. A teď se zbavit vody. Jo. Ale jsi trochu naladí. Jo, to je asi čení. Už to nečisté, výborně. No, tam zádu. Je. Jo, už je, no, už je tým. Takže ještě se hodně zpět. To je už by to vrát ta zarkana, nic si už tady asi nebude. Když má tady asi chodej směr jako budova, no. Vůdkyně. Co jako podíváme, ne? Tak je dobře, máš i kolonku, jo? Že fakt je pít. Ono spíš bylo, že je to královna. S tohle to kolonou. Ale je to vůdkyně. I králova musí být vůdkyně svýho království. Tohle vůdkyně už je relativu. Ale myslím, že je jediná. Že oheň není jako že páťák nebo tak nějak žlý tým. Jo. Žlý tým, že byla schodná. Tedy jo, že já musím užít tým, že? No, už jsou to ty, já. Sice to je dáka, jo, už vím o týmu, jo, ale... Pocoj. Tak. Odí se něco se sebe jdu. Podívám se na práši, jestli se to něco změnilo. Jo, teď to bude znovu, ne? Já už mám jít zase cedulku. Pár studií. Tak. Víte? Aspoň taková ta cedulka značí, kudy máte jít. Jestli se vyhá práš, nebo tomu domu zapomínáním. I tudy tady jdu. Se vdává. A. Tady se zní, co se zní, ne? Tady to jsou syny. Skoukáme taky. Ale tohle, myslím, že asi nový, nebo jsem to koukal, co vždy je. Pepper guy. Ale to krásně obejdeme kolem Pebráje. Tudy. No asi, že jo, nejde mi asi tady džungli. Úplně zádu. Tedy, z boku a ale zádu. No jo, už to vidím, už vím zase to. Tady si nic zjistím, tady jenom ta základna, jo. No jenom základnu, ale grál se myslím, že nic pečnou. A jo, vlastně mám tu garáž vlastně tři útoku. To je no jo. Ty se to že mi bylo, jo. Tedy týmy ty byly vždycky lepší, ty vždycky by nám pomocný. Ale ta cesta je taková pouchá. To jsem nechtěl udělat, kdo byl pouchá, aby se spadli trochu, co je trochu jít, jo. Žuuu, už se jim žutého týmu.
Yeah, that's be a bit dead. I don't know. Už je vidět, jo. To jsem se je, že ono... Že se už vidět, toto má taky, tam to můžu být, to je tam. Ale... Tak, se zajímavosti i tomu. To je taky o těch emojis, tady to. Jsem zakázal. My se tak jako vyjeli, jo. Takže vidíme, jak ono to... Až tak, jo. Ty vole, takže se mi... Teď to už je čo... OK, teď vypadá, že už to... Ilustruju. Co je dobře, aby to bylo hodně diametrický, aby to fakt vypadalo, že fakt ten stůl je to fakt nebezpečí, čo? Ale... Tady to je opracený, myslím, to jsem dal já, že tohle aby to bylo vzdílený, že aby to bylo spojený, když se byli tu spojený. Moje hodinu to auto je tolik kilometrů, to on prostě jede, jo. Tady si myslím, že seděl jsem já, tady seděl i pál těch modrých. Má zvolo hodně, no tak jako nebo jako moc tam jako nevejší, že jo. Sebe jako si tomu nevím. To jsem tam i tam rozhledal jako. Dům? Boss modio, to jsem byl já jsem ten ne. Ten nejvyšší boss. Jsi šéf, no. Šéf modio tým. Vždycky. Já jdu tam, úplně předu, pak mám tady, jakože šéf modelu týmu. Já mám dvě místa, no. Já budu takový safe house, s druhým už budu takový místo, kde se posílá pránu. No, jenže, nebylo toho, to co jsem tady posílal, ale bylo to znamená tahle ta budova. Jinak u jedný se to museli kluci, jinak u jedný, ale zapojíme se tam udělat partu, já. Ten bude nějaké o trochu větší. A je se to bude třeba. Jako já jsem největší, ale to byla vždycky je vnitř. Mě... No jo, ty okna. Hoží ty, jo. Vy jste se jako zajíte to stavení. Čo, že něco ho nepatá, tyjo. To fakt vypadá ksajné, že tady posypáme. Ježiš, ale já se už ne. Tak jsem, já to trochu blbne. Ano, ty hášky, ty hoši, víš, fakt, jsi pan takový hášku. Čtyř. Já jsem si to pětimístní. Ne, čtyřmístní, protože to pátý místo, to... Myslím, že... A už, už ani ne. Hoši, svět, a ne, ta čtyřka, já vím, že... Ve starých lokách, kdy se začínalo s těma autama a tak se vždycky dávaly ty tašítka, jsem znal nějaké to se ale tady nově vši to může dávat tohle bum bum víte jak to svítí? No.
Když mám šedý, tak jo, ale bez šedý to jo. Víte, asi to, jako klasické auto. Dobře, vím. Zatření se, jasně. Je se to zadu, je přední se to zadu, je předu. Zadu, víš, oni se předu. Vidíš, že tady chybí Atena, ty střeše, ale je to celkem asi možná není větší, ale je to menší. Je to dvoubokový a tohle je čtyřbokový, aby se to třeba udělali čtyřbokovou. Když se udělali pět, tak by to po mně tady mezučí. Já nevím, jak jsem dělal velký aut. Prostě nějakou jen. A dáma je taky nějakou jednu. Okay. Pama, to už viděli, takže to je asi, to je už nic. Ale už jsem to viděl už třetím, ale to jsem natažil, tak ještě to sedí u těch modrých a týmu. U Kagneta by jsem to úplně, nebo jeho ty masky by jsem to mohl. Já se z toho... Či ne, tak je... Jo, jen se dáš zatím čus. Tomorrow is so